Ne, ale takovou hlášku to pustila prý, nebo to přijde okno, ono to prostě daš ven. Ne. Je to nový. Je to, ale on je taky mladý. Co, nemáte úplně nebo co? Máš to daleko. Děkuju. Ještě takhle. Tak. 21. Je to no. No. Jo. Do školy, ne do třídy. Ne do třídy, no. No. Ne. Chodili spolu do třídy, co vole. Kdo? Ty. Do třídy, Kecko. Fakt? No. Chodila jsi na čtyřku, ne? Jo, na čtyřku, no to jo. Jo. No. A ty můžeš jsi chodila na čtyřku? No. Já vím. A jak to víš? Já vím všechno. Je to. Fakt? Tam chodila, jsem si pamatuju. Ale on nechodil na spal v čtyřku. knihovně a ty prej, to si pamatuju. No tak. Ne, pamatuju, že tam chodila na čtyřku. A ty jsi tam nechodil? Chodil na čtyřku. Ne. To byl v první a ty jsi byla v třetí. Kecáš, já chodila do Leneši. Ne. Jo. Do Leneši chodili obě. Opět. Jaká druhá ještě? Pak vážně, ty jsi nechodil na čtyřku. Když já jsem tam nebyla prostě v tu dobu. Míňa chodila na čtyřku. Ne. Ta chodila do Leneši. Máš tam prst? Ne. Tak tam jdou. Lidi no. Většinou. Ne, když jsem tam byla, já jsi tam nebyl. Na čtyřce ty vole. Nejde ho tolik. Komu? Nebyl. Jinak hlava jí tam jde. Fakt 10 let? Jasně. Fakt mě rak veme. Ne. Fakt 10 let jsem na cirku. Na základní. Na klásku jsem nechodil. Nechci mě potáhnout, ne? Moc. Ty píšu. Čemu se směl? Já jdu. Čuj mě, Láďo. No. Já nevím, já jenom držím za ní. Jo, to je moje. Já to položím. Ne. A to? Dobrý. Ale dáš šatek, prostě kus. Dáš kus. Slyšela to. Tak to je moc, no, teď to pomoct. Jsi já fakt, co jsem udělal zase? Co je? Ty krále. Puść to, mamo. A co jsem dělal? Ať mě rak veme. Jo, tady jo. No. To nejde, brácha, promiň. No nejde. Když to větu řekneš, představíš si to. Tak se konec. Počkej, to nechápu. Jak představíš? Jak to představne?
Vží se do toho, ale hájí úplně. Jo, Vží se do toho prostě. ale záleží na... Nic dobrý. Máš nový vedení. Ale tak to taky záleží na co ten rak chytí. No prdel. Jo. Tak to už jo. No řek to. Jak se říká? Já jsem mi zaprdal, Takový malinký ráček, aby se chytil. Jo, ona řekla chudák. Ale ten rak? chudák, jo. To zatrhla. Já se řeknu. Tebe ne. Dáš, že s tebou budu chodit velice často. Tady je teplo. Jo, no. Jano. To je teplo. Vašku nemluv. Já. On je nutnej. Já ani jsem neudělal. Dělal. No mysleli. Ne. Já jsme tady. Jo? Kam, a už jsme tady. Jsme doma. No ještě tady doma nejsi. Klídek. Jo, máme už to. Ti to nandává teda. S rokem. A máš to bez poplatků. Bez premií, jo. A nepotřebuješ ani povinný ručení. Ty si to.